tak nás tady máte, chtěli jste to mít. Kapela zahrála a zaspívala v galerii Žlutý kopec v úterý 16. června. 3 dlouholetí kamarádi, Pavel Krška, Jaromír Kozelek a Miroslav Hrdlička, sklízejí mimo jiné úspěch v pořadech televizní stanice Šlágr. Tak v tomhle uskupení zpíváme a vystupujeme od roku 2013, od 23. dubna. Jo, to opravdu byl start na Šlágru, jo, když jsme poprvé vylezli a dá se říct, i tu sestavu jsme udělali jako k potřebám toho šlágru, protože jsme chtěli prezentovat i naše písničky, ten zvuk jsme si vymysleli, že jo, takže od té doby. No a tady Jarda, to je nový člen, protože jsme měli původně jiného, a ten rok s náma hraje. V každém případě je potřeba říct, že určitě to byla ta televize Šlágr, že spustila vysílání a že jsme tam byli přizváni s těma písničkama, to je jako neoddiskutovatelný, že poněvadž vlastně ty moje texty a to ty lidi poprvé doma si je mohli v klidu jakoby poslechnout a ponořit se do hloubky a to byl ten úspěch. Na nás chodí lidi opravdu kvůli těm našim písničkám, jo, takže my máme tu výhodu vůči jiným kapelám, že máme všechno svoje. Náš společný začátek, my se s Mirkem známe od roku 1965, spolu jsme se poznali v učení, založili jsme první kapelu, po 5 letech nás vojny rozdělili, no a pak už šel každý svou cestou. Já jsem působil na Blanensku, měl jsem svou kapelu Vermona, s kterou jsem jezdil tady po tancovačkách okolí Blanska, byli jsme jako jedna z nejpopulárnějších kapel tam, no a věnoval jsem se v podstatě hudbě tady na té regionální úrovni. No, bubnoval jsem, hráli jsme popík na tancovačkách, lidovky jsme jenom omezeně samozřejmě. Jo, a pak jsem se začal věnovat v 50 letech. Když jsem měl úraz na oku, tak jsem zůstal doma a začal jsem se věnovat lidové písničce. Já jsem malou chvíli pracoval jako slaboprovodář, elektrikář a elektromechanik. Učili jsme se spolu v metře Blansku s Pavlem, no pak jsem odešel do zahraničí. Jsem dostal nabídku, tak jsem odešel prostě zpívat a hrát na baskytaru, tam jsem byl dlouhý léta. Přišel důchod, no a v důchodu jsem seděl doma, že říkám, nebudu už jako muziku dál dělat, budu si dělat muziku na počítači. No a přišel Pavel za mnou jako s návrhem, že si bych nešel jako s ním, že bychom utvořili právě tu Veselou trojku, což jsem teda samozřejmě z radosti přijal, protože jsme dlouholetí kamarádi od 15 let. No a vznikla Veselá trojka. 12 let, když jsem se poznal s Pavlem v jedné hospůdce, no, potom si zahrali na ty garmošky, no a potom, když nastala tady ta situace, tak mě Pavel volal, přizvali mě do Veselé trojky, no a to je ten... Už je tady rok. Co? Já jsem vlastně jako samouk, já neznám noty, já jsem vyloženě jako amatér, že já jsem celý život zpíval a bubnoval, takže tady na tu heligonku hraju vlastně takhle podle sluchu, takže vlastně proto i třeba Mirek a to spojení bylo jako ideální, že jo, protože on je muzikant perfektní, my se známe celý život, jak říkám, a vlastně jsme si ten zvuk vymysleli, té kapely, takže já dodávám písničky, kluci zase tam dodávají ten zvuk a vzájemně se doplňujeme, koncertujeme denně, to znamená, dnes zítra jedeme do Rožnova, včera jsme byli v Dubným a celou republiku, no, prostě můžeme si to dovolit, když to řeknu právě díky tomu věku, že jo, protože máme už jako zázemí doma rodiny a jsme v důchodě, takže vlastně nic z nás nemezí. To je nádherný publikum, jo, tady ti starší lidi vlastně, kteří vůbec mají ten smysl ještě naslouchat, že jo, ten textům. A my prožíváme opravdu nejhezčí období v životě, dá se říct, co nám hudba kdy přinesla, protože ta moderní hudba, ten big beat nám, samozřejmě jsme byli populární, ale nikdy nám to nedalo to, co tady tyhle lidé. Stal se zázrak v dnešní době nevídaný. Spousta kapel to nemůže pochopit, nemůže to rozdejchat. My si nedáváme žádný úkole. Nám je jedno, jestli za půl roku skončíme, prostě tak jsme si užili, jo, říkám, jsme ve věku, kdy už máme právo na odpočinek, ale dokud nám síly stačí a hlavně ty lidi to požadují, vyžadují, tak proč ne?
Muzikanti vystoupili v ústavu bez nároku na honorář.